Dnes si ukážeme, jak v .vvm používat komponentu File Upload a jakým způsobem pracovat se soubory. Na stránce Detail článku v administraci přidáme možnost nahrát k článku přílohy a ke každé příloze bude ještě možné dát krátký textový popisek. Abychom to mohli udělat, budeme muset přidat do databáze novou tabulku. Každému článku přidáme kolekci příloh, takže přidám virtuální kolekci typu Article Attachment a nastavím ji privátní setter, tak jak se to v Entity Framework Code First dělá. A tuto kolekci nainicializuji v konstruktoru. Třídu Article Attachment ještě nemám nikde definovanou, takže si ji nechám vytvořit. Ještě tady ReSharperu řeknu, aby mi tuto třídu dal do separátního souboru, takže ve složce data se mi vytvořil nový soubor se třídou Article Attachment. A do tabulky Article Attachment přidáme sloupeček ID. Určitě každá příloha bude muset být přiřazena k nějakému článku, to znamená dáme sem sloupec Article ID a virtuální vlastnost Article, která nám umožní v Entity Frameworku plynule z Article Attachment přejít na navázaný článek. O každé příloze si dále budeme chtít pamatovat popis a budeme chtít uživateli zobrazit i název souboru, tak jak se ten soubor jmenoval v době, kdy ho uživatel uploadoval. Poslední, co bychom si u přílohy měli pamatovat, jsou data samotného souboru. Je několik možností, jak soubory v aplikacích ukládat. Jednou z možností je ukládat soubory v databázi. To má výhodu mimo jiné v tom, že data se zálohují jako jeden celek. Zazálogovat databázi v nějakém konkrétním časovém okamžiku je velmi jednoduché. Druhou možností by bylo soubory ukládat někam do file systému nebo například do úložiště Azure Blob Storage. Vzhledem k tomu, že si později v tomto videu ukážeme, jak v .vvm využívat vlastní prezentery, uložíme soubor do databáze. Já bych to mohl udělat rovnou takto, že bych tady do tabulky Article Attachment přidal něco jako file bytes a zde bych ukládal data samotného souboru. Pole bytů se v Entity Frameworku překládá standardně na datový typ var binary max, což je pole neomezené délky pro binární data. Nicméně, vzhledem k tomu, že Entity Framework by potom neuměl načíst objekty Article Attachment, aniž by načítal celé ty obsahy souborů, které mohou mít řádově i několik megabajtů, tak je vždy v Entity Frameworku lepší strategie uložit binární data do samostatné tabulky. To znamená, já zde tedy vytvořím novou tabulku Files, to znamená třída se bude jmenovat File, dám jí opět nějaké ID a jediné, co v ní budu uchovávat, je pole bytů. V tabulce Article Attachment se potom odkážu pomocí cizího klíče na tabulku Files a díky tomu celá skládačka zapadne do sebe. Třídu File dám opět do separátního souboru a nyní musím v DB kontextu zaregistrovat nové tabulky, které jsem vytvořil. Takže tabulka Files a tabulka Article Attachments. Aby se mi schéma databáze upravilo, musím vytvořit v Entity Frameworku migraci. Já tady používám technologii Code First Migrations, která si změny databáze ukládá tady do tohoto adresáře. Migrace se vytváří pomocí PowerShellového skriptu, to znamená, já otevřu okno Package Manager Console a napíšu sem add migration article attachments edit, přidal jsem tabulku article attachments a nechám si vygenerovat migraci. Nyní ještě zavolám update database, aby se mi migrace spustila a změny se mi promítly do databáze. V databázi mám nyní novou tabulku
Article Attachments s odkazy na tabulku Articles a Files a mám zde novou tabulku Files, která obsahuje pouze 2 sloupce ID a file bytes typu var binary. Nyní pojďme upravit samotnou stránku. Já bych pod tuto tabulku chtěl jednak přidat tlačítko, kterým budu moci nahrát nové soubory, a jednak by zde pod tímto polem HTML měla být tabulka se seznamem příloh a v každém řádku bude jedna příloha a bude tam i políčko, kde můžu ke každé příloze dát popis. Já si do třídy Article DTO, kterou vlastně plníme celý tento formulář, přidám kolekci Attachments. Vzhledem k tomu, že tuto kolekci budu plnit v link dotazu z Entity Frameworku, tak já zde dám datový typ eNumerable a nechám si vyrobit třídu Attachment DTO. O každé příloze budeme potřebovat znát ID, její description, její název souboru, takže file name a file ID. Třídu Attachment DTO opět dám do vlastního souboru a nyní můžeme udělat v uživatelském rozhraní naši tabulku. Já tedy budu chtít vyrenderovat element table, nastavím jí bootstrapové třídy table bordered, aby tabulka hezky vypadala, a do tabulky si vyrenderuji záhlaví. Do záhlaví dáme jeden řádek a několik sloupců. První sloupec bude file name, druhý bude mít v sobě text description a třetí sloupec, já záhlaví nechám prázdné, my do tohoto sloupce dáme tlačítko pro mazání záznamu, nicméně záhlaví můžeme nechat prázdné. Pod sekci thead bych chtěl vyrenderovat element t-body a pro každou přílohu bych chtěl vykreslit jeden řádek, kde bude v prvním sloupci název této přílohy a ve druhém sloupci textbox pro editaci pole description. Já na to můžu použít komponentu repeater. Řekneme, že repeater budeme plnit z vlastnosti data.attachments a vzhledem k tomu, že nechceme, aby repeater vyrenderoval div, což dělá standardně, chceme, aby vyrenderoval element tbody, tak mu nastavíme v wrapper tag name rovná se tbody. Do repeateru bychom mohli napsat buď item template, ale item template je výchozí vlastnost, to znamená, já ji tam ani psát nemusím, stačí dát pouze to, co je uvnitř item template. Dám sem tedy řádek, do první buňky vypíšeme file name, do druhé buňky dáme komponentu textbox a aby hezky vypadala, tak já ji nastavím CSS třídu form control a do vlastnosti text ji nabinduji vlastnost description a do třetího sloupečku dáme tlačítko pro mazání. Já sem tedy dám .link button a na událost click navážeme funkci, kterou zatím nemáme napsanou, ale do rodičovského view modelu, do podtržítko parent, dáme funkci delete attachment. A aby tato funkce věděla, kterou přílohu má mazat, tak dáme tam podtržítko this. Pošleme jí tam celý objekt attachment DTO, ona si jej najde v té kolekci a smaže. Dovnitř tlačítka dáme span, kterému nastavíme bootstrapovou třídu glyph icon, pomlčka, remove. Tlačítko pro mazání příloh by také nemělo kontrolovat validitu formuláře. Přílohu můžeme smazat, i když například není vyplněn název článku. To s tím vůbec nesouvisí, takže já zde dám validation enabled rovná se false. Toto tlačítko nebude provádět validaci. Ještě než budeme implementovat funkci delete attachment, přidáme do stránky komponentu file upload, abychom uživateli umožnili nahrát nové soubory. Komponenta file upload má několik vlastností, jedna z nich je allow multiple files, tou řídíme, jestli uživateli povolíme v dialogovém okně pro výběr souborů
vybrat pouze jeden soubor, nebo jestli jich může vybrat více najednou. My umožníme uživatelům, aby vybral klidně více souborů a nauploadujeme všechny najednou. Další věc, kterou komponenta FileUpload nutně potřebuje, je kolekce, kam se uploadované soubory uloží. Já ji ve ViewModelu zatím nemám, budeme ji tam přidávat za chvíli, zatím tady do ViewModelu přidáme kolekci attachment files. .vvm uploaduje soubory vždy na pozadí. Jakmile vyberete v dialogovém okně soubory a kliknete na tlačítko otevřít, soubory se ihned začnou uploadovat a na serveru se uloží do speciálního dočasného úložiště. Do kolekce attachment files se potom uloží unikátní ID, které to dočasné úložiště těm souborům přidělí a pomocí tohoto ID, říkáme mu file ID, získáme poté samotné soubory. Komponenta FileUpload má ještě jednu vlastnost a tou je událost upload completed a do této vlastnosti já dám command a zavoláme zde funkci files uploaded. Tato funkce vezme soubory, které uživatel nahrál, uloží je do databáze, do tabulky files a ID těchto souborů použije v kolekci attachments. Pro každý nahraný soubor vytvoří nový objekt attachment DTO s nastaveným file ID a přidá je do kolekce attachments. Nyní pojďme do ViewModelu nadefinovat chybějící funkce a vlastnosti. Začneme s kolekcí pro uploadované soubory. Komponenta FileUpload vyžaduje, aby byla nabindována na kolekci, která se jmenuje Uploaded Files Collection. Tuto kolekci nedáváme do DTO objektů, většinou je zvykem dávat ji do samotného ViewModelu. Ona se totiž používá pouze pro ovládání komponenty FileUpload a nereprezentuje data, pouze slouží k výměně informací. Nepatří tedy do DTO, protože jedná se čistě o funkcionalitu .vvm. Já do této vlastnosti rovnou přiřadím novou instanci této třídy, rovnou kolekci nainicializuji, bez toho by komponenta nefungovala. Nyní pojďme napsat funkce pro mazání příloh. Delete attachment. Tam jsme jako parametr dali podtržítko this, což do tohoto parametru dosadilo rovnou celý objekt attachment DTO. A zde bychom z kolekce data.attachments měli odebrat naši přílohu. Kvůli tomu, že kolekci attachments budeme načítat pomocí Entity Frameworku, tato kolekce je typu enumerable, není typu list, to znamená, nemáme tam žádnou funkci remove. Já to vyřeším tak, že na kolekci data attachments zavolám tu list a uložím si to do nějaké proměnné. Z tohoto seznamu potom odeberu ten objekt attachment a upravený seznam vrátím zpátky do data attachments. Vzhledem k tomu, že třída list implementuje rozhraní enumerable, je toto zcela validní postup. Dále potřebujeme funkci, která se zavolá ve chvíli, kdy uživatel nahraje na pozadí nějaké soubory. Bude to ještě předtím, než se klikne na tlačítko Save. Ve chvíli, kdy upload skončí, zavolá se nám tato funkce. Files uploaded. A aby FileUpload fungoval, potřebujeme dočasné úložiště pro soubory. Já otevřu třídu Startup.cs a zde máme objekt .vvm configuration hned poté, co zavoláme funkci use.vvm a na tomto místě úložiště pro uploadované soubory nakonfigurujeme. Dělá se to pomocí konstrukce .vvm configuration .service locator. Service locator je komponenta .vvm, která má za úkol poskytovat různé infrastrukturní služby. Já zde zaregistruji rozhraní uploaded file storage, úložiště pro uploadované soubory, a tady jako parametr dáme funkci, očekává to lambda funkci, která nemá žádný parametr a vrátí nějaký objekt, který implementuje toto rozhraní uploaded file storage. Já zde vrátím file system uploaded file storage, což je
třída, která je už v .viviem připravena, tak abyste ji mohli snadno použít. A je to úložiště, kterému dáte nějaký adresář na disku a ono si tam dočasně ukládá ty soubory, které uživatel nauploadoval, abyste je později mohli zpracovat. Já tady jako parametr dám temp directory, což bude proměna, kterou si za chvíli nainicializuji, a vzhledem k tomu, že ty soubory by se v tom úložišti mohly hromadit, tak tady nastavíme časový limit, nějaký interval, po kterém tyto soubory budou smazány. Já zde dám 1 hodinu. To znamená, soubory, které si z toho úložiště nikdo do 1 hodiny nevyzvedne, tak ty budou automaticky smazány. A kam toto úložiště dáme? Já tady vytvořím proměnou temp directory a řeknu path.combine, funkce, která umí sloučit několik částí nějaké cesty ve file systému, a řekneme, že náš dočasný adresář bude na cestě application physical path, to je cesta, kde sedí ve file systému naše webová aplikace, a do ní přidáme app_data, 2 zpětná lomítka ve stringu musíme zdvojovat, a tady řekneme temp. Pokud tato složka nebude existovat, tak file system uploaded file storage si ji samo vytvoří. Máme tedy zaregistrované dočasné úložiště pro uploadované soubory a nyní ve funkci files uploaded, jakmile jsou soubory nahrané, my musíme z tohoto úložiště soubory vyzvednout a uložit je do databáze. Já tedy projdu všechny soubory, které najdeme v kolekci attachment files, to je naše uploaded files collection, kolekce, do které komponenta file upload tyto soubory umístila. A v této kolekci máme kolekci files a zde najdeme všechny soubory, které uživatel nahrál. Každý soubor má vlastnosti filename a file ID. File ID je GUID a je to unikátní identifikátor souboru v daném úložišti. Ten potřebujeme k tomu, abychom mohli získat stream, pomocí kterého tento soubor přečteme. My musíme udělat několik věcí. Jednak zde potřebujeme komponentu uploaded file storage, potřebujeme zde pracovat s naším úložištěm, takže já si zde udělám proměnou storage a řeknu context.configuration.service locator get service a řekneme, že chceme službu uploaded file storage. A nyní v proměnné storage máme naši službu a zde si můžeme zažádat o stream pro daný soubor. Řekneme storage get file, předáme zde GUID, identifikátor toho souboru, a tato funkce nám vrátí stream, který můžeme přečíst a zapsat do databáze. Budeme zde ještě potřebovat admin service, do které dáme samotné ukládání příloh. Vytvoříme si tedy instanci třídy admin service a řekneme zde admin service save attachment. Předáme zde stream a tato funkce uloží soubor do tabulky files a vrátí nám file ID, identifikátor souboru z naší tabulky. Pozor, neplést file ID typu GUID, které používá .viviem v kolekci Uploaded Files Collection, a naše file ID, což je integer a je to primární klíč z tabulky files. Toto file ID si uložíme do objektu attachment DTO. Vytvoříme tedy DTO objekt a nastavíme mu file ID na identifikátor z tabulky files, description nastavíme na prázdný řetězec a file name nastavíme na jméno souboru, které zjistíme z Uploaded Files Collection z aktuálního souboru file. Toto DTO budeme potřebovat přidat do kolekce Data Attachments a vzhledem k tomu, že kolekce je opět enumerable, tak musíme si zde ještě před for cyklem převést kolekci na list. DTO objekt přidáme do tohoto listu a potom hodnotu ve vlastnosti Data Attachments nahradíme tímto listem.
Nyní už zbývá jenom napsat funkci save attachment, která do tabulky files vytvoří nový řádek, dá do něj obsah daného souboru a vrátí ID, které databáze přidělila danému řádku v tabulce. Bude to poměrně jednoduché, vytvoříme si instanci DB kontextu, vytvoříme nový objekt file typu file a vzhledem k tomu, že file je i název třídy v .NET Frameworku, použijeme raději namespace, ve kterém se nacházíme, data.file. Nyní si potřebujeme vytvořit pole bajtů dané délky a vzhledem k tomu, že víme, že používáme úložiště file system uploaded file storage, tak můžeme předpokládat, že stream bude znát svoji délku. Toto úložiště používá FileStream, kde vlastnost length normálně funguje. Existují streamy, které svoji délku zjistit neumí, tam bychom to museli dělat nějak jinak, museli bychom ten stream číst po nějakých blocích a až bychom dočetli do konce, tak bychom vytvořili finální pole přesné velikosti a data bychom do něj okopírovali. My víme, že tento stream bude vždy typu FileStream, proto můžeme bez obav použít vlastnost length. Já nyní ze streamu data načtu do našeho pole, které jsme si připravili, to znamená řeknu stream read, řeknu pole bajtů, do kterého se data uloží, začínáme na pozici 0 a chceme načíst přesně tolik bajtů, jak je velké to pole, protože to je zároveň i délka našeho streamu. Nyní mám v poli bytes celý obsah daného souboru a nyní stačí říct file.filebytes rovná se bytes, přiřadíme toto pole do naší nové entity, entitu přidáme do databáze voláním db files add a zavoláme db save changes. To náš řádek uloží a zároveň to do objektu file přiřadí do vlastnosti ID identifikátor, který databáze přidělila danému řádku. Po uložení změn do databáze Entity Framework naplní hodnotu vlastnosti file.id, to znamená, já jako výstup z této funkce můžu říct si file.id. Entity Framework se postará o to, aby tato vlastnost nyní po uložení změn obsahovala správnou hodnotu. Nyní již stačí jenom ve funkci, kde ukládáme samotný článek, zařídit, aby se uložily i přílohy u daného článku. Vzhledem k tomu, že objekt attachment DTO obsahuje veškeré informace, které potřebujeme k tomu, abychom vyrobili instanci třídy article attachment, je zde article ID, které známe, je zde ID, description, file name, file ID, tak my můžeme říct db article attachments remove range a říct všechny přílohy, které máme u článku, můžeme smazat a můžeme je vytvořit znovu. To znamená, projdeme všechny přílohy v kolekci data attachments a vytvoříme nové přílohy a přiřadíme je k našemu článku. article.attachments.add a řekneme new article attachment a nastavíme všechny vlastnosti. ID se přidělí samo, article ID se také přidělí, protože přiřazujeme do kolekce article.article attachments, description nastavíme, file ID opět nastavíme na stejnou hodnotu, která byla v DTO objektu a pro file name platí to samé. Přiřadili jsme entity do kolekce article attachments v objektu article, to znamená vazba na article ID se naplní sama. File ID bude vždy naplněno, protože poté, co jsou soubory nauploadovány, tak jsme file ID, které bylo přiděleno, rovnou nastavili do našeho DTO objektu. Poslední věc, kterou potřebujeme k tomu, aby náš příklad fungoval, je ve funkci getArticle, která stránce s detailem článku poskytuje DTO objekt, abychom zde naplnili i kolekci attachments. Takže napíšeme sem attachments rovná se a.articleattachments.select a řekneme zde x šipka new attachment DTO, okopírujeme všechny vlastnosti, které máme. To znamená ID rovná se xid, description x description, file ID rovná se x file ID, file name rovná se x file name. Zde nemůžeme použít toList, protože se jedná o dotaz, který se překládá
do Entity Frameworku, proto tady tato kolekce attachments musí být typu enumerable, což nám trochu komplikovalo práci ve view modelu, kdy jsme museli z této kolekce nejdřív udělat list, abychom ho mohli upravit a vrátit zpět do této vlastnosti attachments, kde potom tuto kolekci zpracuje funkce save. Když nyní aplikaci spustíme, vidíme, že pod formulář detaily článku se přidala komponenta file upload. Tuto komponentu je možné pomocí CSS stylů přestylovat. Když se podíváme do Developer Tools, co tato komponenta renderuje, tak jedná se jenom o sadu několika jednoduchých elementů div a span, které mají CSS třídy začínající .upload. Je velmi jednoduché tyto elementy, pokud je nechcete, můžete je schovat a nebo změnit to, jak vypadají. Kdyby vás zajímalo, jak upload na pozadí funguje v praxi, používá se tady komponenta iframe. Pomocí CSS stylů je tento iframe přesunut do oblasti, kde není vidět, ale aby upload souboru na pozadí fungoval, tak tam být musí. Ne všechny prohlížeče totiž obsahují API, které by to umožňovaly řešit kultivovanějším způsobem. Já tedy kliknu na tlačítko Upload, abych mohl vybrat soubory. Ve chvíli, kdy kliknu na tlačítko Open, proběhne upload souboru. Všimněme si, že se tady na chvilku objevil progress bar, který indikoval stav uploadování a po uploadu se soubory přidaly do tabulky Files a přidali se nám také do kolekce data.attachments, to znamená, objevily se v tabulce, komponenta repeater na to odpovídajícím způsobem zareagovala. Já můžu přílohám nastavit nějaký popis a ve chvíli, kdy kliknu na tlačítko Save, tak se záznamy z této kolekce převedou na Entity Article Attachment v naší databázi. Kliknu tedy na tlačítko Save a když se na stránku vrátím, tak vidíme, že soubory zde stále jsou. Můžu zkusit jeden soubor odebrat a u druhého například změnit popisek. Když kliknu na tlačítko Save, tak naše funkce pro ukládání smaže všechny přílohy v databázi, které se k tomuto článku vázaly a vytvoří je znovu, přičemž file ID zůstává takové, jaké bylo předtím, to znamená, pořád budeme odkazovat na ten samotný soubor. File ID je pořád v našem DTO objektu, i když ho zde nikde nezobrazujeme. Kliknu tedy na tlačítko Save a když se na stránku vrátím, vidíme, že změna proběhla. Nyní bych chtěl, aby uživatel mohl kliknout zde na název souboru a aby se mu tento soubor stáhnul. K tomu můžeme využít mechanismus prezenterů, který .vvm obsahuje. Presenter je třída, která implementuje rozhraní i.vvm presenter. Já zde do projektu přidám novou třídu a pojmenuji ji Attachment Presenter. Tato třída bude implementovat rozhraní i.vvm presenter, které předepisuje jedinou metodu a ta se jmenuje Process Request. Jejím úkolem je zpracovat HTTP požadavek vlastními silami. Výhoda prezenterů je, že se dají registrovat do routovací tabulky. Vy můžete vydefinovat jednu nebo více rout, které povedou na nějaký prezenter, .vvm rozparsuje URL, kterou uživatel zadal, nastaví hodnoty parametrů, předávám .vvm request context a nechá vás, abyste si HTTP request obsloužili sami tak, jak potřebujete dál, do toho vůbec nebude zasahovat. Zaregistrujeme tedy náš prezenter do routovací tabulky. V souboru .vvm startup přidáme novou routu a řekneme, že routa se bude jmenovat například attachment, download, cesta bude attachment, /ID a nebudeme směřovat na žádnou .html stránku, to znamená parametr virtual path nastavíme na null. Za to ovšem nastavíme parametr, který se jmenuje presenter factory a jedná se o funkci, která má za úkol pro daný požadavek vrátit presenter. Já zde dám lambda funkci, která nebere žádné parametry a vrací novou instanci attachment presenteru. Díky tomu tímto jsme .vvm oznámili, že pokud URL adresa bude v tomto formátu, pro obsluhu požadavku se nepoužije standardní mechanismus, tak jak by to .vvm udělalo vždycky, ale předá požadavek třídě attachment presenter. Zavolá na ní funkci process request a bude považovat požadavek za vyřízený.
Já zde můžu načíst ID z routy, řekneme convert to int 32 a řekneme context.parameters ID. Tím načteme parametr z naší routy a nyní se připojíme do databáze a najdeme danou přílohu, vezmeme název souboru a obsah tohoto souboru. Takže vytvořím zde nový DB context, najdu si article attachment, v tabulce article attachments funkce find vyhledává podle primárního klíče, to znamená, já zde dám pouze ID a najde mi to objekt article attachment. Nyní musím udělat dvě věci. Jednak musím prohlížeči říci, že se jedná o soubor ke stažení, aby se jej nesnažil zobrazit, ale aby jej nabídnul ke stažení nebo aby jej rovnou začal stahovat. To znamená, řekneme context.owenContext. OwenContext nám dává přístup ke kompletním informacím o HTTP požadavku a pomocí response můžeme kompletně manipulovat s tím, co server odpoví. A já tady řeknu něco jako headers, content disposition rovná se attachment, tím řekneme prohlížeči, že se jedná o soubor ke stažení a v parametru filename, který se tady píše za středník, dáme název souboru article attachment.filename. Nyní už nám stačí jen vytáhnout data souboru, to znamená, já řeknu article attachment file, což lazy loadingem načte entitu file a zde je pole file bytes a toto pole napíšu na výstup dané odpovědi. To znamená, řeknu response write bytes. Pokud nedám žádné další parametry, vypíše to celé pole na výstup. Vzhledem k tomu, že i.vm presenter počítá s tím, že funkce bude asynchronní, já zde napíšu async a zde můžu použít funkci write async a tudíž zde použiji await. Tímto způsobem v .vm můžeme kompletně převzít kontrolu nad tím, jak se požadavek obslouží a jaká bude odpověď a zároveň prezenter můžeme zaregistrovat do routovací tabulky a můžeme používat parametry v routě. Aby se na stránce zobrazil odkaz na soubory, já v naší tabulce vyhodím tento binding filename a místo toho zde uvedu komponentu .routelink a řekneme, že odkaz vede na cestu attachment download a parametrem bude ID. Nedáváme zde file ID, dáváme zde ID konkrétní přílohy. File ID by nám nestačilo, protože v tabulce files je pouze sloupeček file bytes, ale není tam už název toho souboru. Ještě musíme nastavit text na hodnotu filename, díky tomu se nám vyrendruje odkaz. Když na něj kliknu, vidíme, že se stáhnul soubor a vidíme, že se jej podařilo i otevřít. Zdá se tedy, že binární obsah tohoto souboru je stejný s tím, co jsme tam nauploadovali. Občas můžete narazit na situaci, kdy chcete soubor ke stažení vrátit jako odpověď na nějaký postback. V nějaké funkci ve ViewModelu se rozhodnete vygenerovat soubor a dát jej uživateli ke stažení. Dalo by se to řešit též pomocí vlastního prezentru, nicméně tomuto prezentru byste v URL adrese museli předat všechny parametry a všechna data, která potřebujete k tomu, abyste soubor mohli vygenerovat. Vzhledem k tomu, že někdy, například kdybyste chtěli vyexportovat nějaký grid view do Excelu, tak těch dat může být hodně a ani se nedají umístit do URL adresy, můžete použít funkci .vm, která se jmenuje return file. Zavoláte context.return file, dáte zde stream nebo pole bytů, řeknete, jak se soubor má jmenovat, jaký má MIME type, případně můžete nastavit další hlavičky a .vm soubor uloží do nějakého dočasného úložiště a uživatele přesměruje na tento soubor, vygeneruje klasický redirect. Díky tomu se provede váš command a jako odpověď na tento command prohlížeč nabídne soubor ke stažení. Aby to fungovalo, je nutné opět ve startupu zaregistrovat do service lokátoru službu, tentokrát se jmenuje i Return File Storage a je to úložiště pro soubory, které vracíte z .vm uživateli.
Tato funkce se hodí ve chvíli, kdy z view modelu potřebujete generovat soubory, které hodně závisí na mnoha vlastnostech, které v tom view modelu uživatel má uložené a kde by bylo obtížné do prezenteru všechna tato data předat jako parametry v URL adrese. Ukázali jsme si tedy, jak se v .vvm pracuje se soubory a s komponentou file upload. Příště si ukážeme, jak v .vvm psát vlastní komponenty.